14 je. No ale tam vůbec nevidí měli... tady. Ne, oni některé spí, oni asi teďka, jak se vezli tím autobusem tramvají, tak jsou takové... Kaka, hele, kaka. Jo, oni jeli všemi dopravními prostředky, co tady jsou na Jižní Moravě. Akorát letadlem ještě neletěli, jinak už absolvovali všechno. To vypadá, že by ještě něco... Jo, oni za chvíli zase dostanou. 11, to jo. Pak zase musím dostat nějak autobusem zpátky. Jak kvůli ním vstávám v půl páté. Jednou zvedá hlavičku, nebo začnou vyskřičet, jo? To se pozná, že už je čas. Tak 10krát do hodiny, 24. Přibližně potřebujou aspoň co 2 hodiny. No předtím nechtěli, tak teďka si dají. Balonek pro psa, víš? A tím, když zapískáš, ale já jsem ho nevzala s sebou, jsem ho nějak se sebou. No tak na to oni reagují jako nejvíc. Ale vyrostli ti už? Vyrostli hodně, no. Však taky furt žijou. No to... Oni vždycky, jak se na ně zavolá takhle. Celá rodina zapojená do toho. Takže ty moc nespíš, Hani, že? A jo, to oni jako... Dívej, už zaskají. Ty jsi úplně bezvadná máma. Já myslím, že to je prostě už takový nějaký mateřský instinkt, jak je mám úplně od těch holátek, nebo já nevím proč. A v noci k ním taky tak vstáváš? Ne, to ne, oni spí. Jo. Oni už tak kolem 10. hodiny, už potom už je nemusím ani krmit. A prostě no a ty bereš do školky? Jo. Aha. Děcka se dívají, nevíte, jak vytlačujou. No. Na to čekají vždycky. To je dobře vymyslený, že se to nerozpízne. To je úžasný, no. No.